Kontakt 2. Ezervet, to je jasný. Ani. Restrikce. Program 1, nic. Program 2, nic. To je omezení, to nemám žádný. Jaký čas má spínat? Program 1. Každý den. Od 6 se vypne, ale to se vypne teďka v novým. Když nebude to, nebudou fotony, to je lepší. Program 2 byl. Nic, dobrý. Další je v případě, jako kontakt, že se aktivuje v případě. Extender je vyplay, zaplay, vzdálený přístup. Když se nízký stav baterie, vysoký, když je přetížený, tak se sepne, přehrátý, aktivní nabíječka, nabíječka, smart boost. Bude taky. Input. Nějaká chyba. Přitom nás ta síť. Když se aktivuje transfer. Ve fázi bulk, ve fázi absorpce, ekvalizace. Další je podle napětí baterie. Aktivuje podle napětí baterie, ano. Když dosáhne 52,7 nebo klesne pod 52,7 po 5 minutách se vypne. Za druhé 52,3 po minutě. Za třetí 52,2 se vypne hned. A baterie se aktivuje potom, když dosáhne 54,9. Po 5 minutách. Zpět. Smart boost. Ano. Při 110 se rozepne hned. Při 80 po 10 minutách. Při 50% po půl hodině. Klesne po 40%. Tak 5 minut. Ale to musím asi zrušit na nulu pak. Podle socka, když překročí 70, se sepne po 4 hodině. Ne, když klesne pod 70, tak po 4 hodině spadne pod 65. Hned, třetí nemám aktivní. Houbí, tak při 65 se sepne a pak když to klesá opačně, tak to 65 po 4 hodině se zapne. Maximum time kontakt nic. Jo. To bylo všechno.